jako Radek, trošičku, jenom trošku uber plyn. Jak na venci, vole. Já to dám ještě jedno. Poslední, ne. Jo, není tam nikdo, jo? Zachucený, že? Ještě nás naposled. To je jak kolotoče. To je jak kolotoče, ale pro velké děti. Tak, já skáču, jo? Nahoře hezky skočit, jak nahoře zavřeš plyn a pak jak už si na vrchu, tak přidáš, tak to přední kolo ti zůstane ve vzduchu, jak by lehce. A teď přidej. Víš? Stůj tam a já ti ukážu, dívej se na mě, jo? Jeden mladý. Jo, koukáš? Jsem žer, jo? Předně. Ubírám, přidávám. No, tak ty vlastně tím pádem ani neškrtneš tím plechem, že? To jezdil furt dokola. Kam jedem? Tam? Zmačneš brzdu, přidáš plyn a prostě spojku trošku. No, jak by se chtěl rozjet. Dobře. Thank you.
to vede. Já sláčka tady, to ona. Dobré, tak trošičku dotkáte, no. Počkej, já jsem za tebou, kurva. Ten to zkus. No. Málo brzdí. Ne? A jenom ty se rozjíždíš, aha. Tak to jo. A musíš rovně a plný plyn najít aspoň 100 metrů, to je ono. Zloděj. Dík. Jo, v pohodě. Ne, Vítan, co tady bral věci z tankovatku? Já se díval na tebe, na rozdraka ruka. Jo, jak trénuje? Pěkně. Zahazovalo.